Jak se vyvíjí situace okolo dostupnosti bydlení a jaké možnosti Pražané mají, to byly hlavní témata veřejné diskuze za účasti odborníků a zástupců developerů. Hlavní téma je dostupnost bydlení, protože myslím, že to je jedna z věcí, která se v poslední době, aspoň myslím si, že to je pocit většiny Pražanů, která se jim v poslední době většině vzdaluje a možná to souvisí tak trochu hned s několika problémy najednou, tak proto dnešní konference, aby jsme se tady možná podělili o to, co v tuto chvíli i reprezentace Prahy, reprezentace developmentu si myslí o té stávající situaci v Praze. Vedení pražského magistrátu už učinilo první kroky pro řešení této neuspokojivé situace. Jedním z nich je i vyhledání vhodných pozemků pro výstavbu bytů. Během několika málo měsíců by měla být hotová aktualizovaná mapa pozemků, které jsou vytipovány jako vhodné pro bytovou výstavbu a na kterých se dá v podstatě začít stavět hned. Pražský magistrát zároveň plánuje podpořit družstevní bytovou výstavbu, která by poskytla bydlení zejména mladým rodinám. Chceme poskytnout pozemky bytovým družstvům na výstavbu tak, aby se lidé, zejména třeba zase právě mladé rodiny, mohly hlásit do toho projektu a měly vidinu získání cenově dostupnějšího bydlení pro rodinu. V rámci tohoto roku by měl být dokončen i audit bytového fondu hlavního města. Na základě něho může magistrát poskytnout Pražanům další volné byty. David Vilček, Televize Praha.